A já mu už uhýbám ramenem a on jeho ramenem do mě mrdnul. A já říkám, co děláš ty čuráku? Pokud plánujete jít do posilovny, určitě se toho nebojte, protože z 98% tam najdete jenom příjemné lidi. Takže já bych vás chtěl přivítat u nového videa. Dnes tady máme něco, co jsem ještě na tomhle kanále nikdy nedělal. A můžeme to asi nazvat první epizodou Car Talku. Nebudu tomu asi jako říkat takhle moc anglicky, takže prostě Car Talk česky, jo. Ne Car Talk, ty vole. Ale prostě Car Talk. Takže dnes jsem si vlastně pro vás přichystal moje začátky v posilovně, moje příhody v posilovně a vlastně jak to nějak tak postupovalo. A zhruba budeme mluvit o nějakých prvních 4 až necelých 5 letech vlastně cvičení. Těch zbylých 6 roků si necháme na nikdy jindy. Takže dnes se mi prostě vlezlo jenom první 4 roky, protože cesta není zas tak dlouhá. Takže to by asi tak bylo všechno k tomu úvodu. A trošku omluvte, že jako střílím od boku. Dělám tohle prostě poprvé, takže je to první epizoda. Bude se to postupně zlepšovat, jak budu mluvit a mluvit a mluvit. Tak prostě se rozmluvím a pak už to bude bez větších zádrhelů. Nebudu tam dělat tolik střihů. Nebudu tam dělat zas tak moc efektů nebo nějaké takové blbosti. Prostě to bude skoro nesestříhaný Car Talk, abych prostě donesl na ten kanál něco nového, aby to nebyly jenom tréninky. Není to podle mě úplně tak záživné, jako když vám někdo řekne svůj příběh. Takže užijte si video, samozřejmě nezapomeňte palec nahoru. Je to docela dost velký indikátor k tomu, že ty videa sledujete, že se vám ty videa líbí. Nebudu dneska nadávat teďka. V tom videu asi nadávám trošku, ale to mi odpustíte, že jo. Takže nezapomeňte na palec nahoru, určitě odběr, nezapomeňte. A uvidíme se vlastně během vteřiny. A pro mě se uvidíme při nějakém dalším tréninkovém videu. Car Talk odložíme na nějakou chvilku, takže si ho užijte, majte se pěkně, já si jdu udělat jídlo a prostě tak. Takže majte se pěkně. Yeah. Tak to je moc dole. Tak. No doufejme, že to nějak bude držet, ale vypadá, že by mohlo. No, doufejme. Takže já vás vítám u mého nového videa. Dneska tady máme takový, nazval bych to nejspíš Carcast, Car Talk, tyvogo, já sám nevím, jak to ještě nazvu. Každopádně mám tady napsané nějaké odrazové body. Musím to první najít v poznámkách. Kde to máme? Mám tady toho strašně moc. Mám to, paráda. Takže dneska se chci bavit o mých úplných začátcích vlastně v posilovně. Protože první výjedem. Tak, super, vyjeli jsme a můžeme mluvit. Takže chci dneska mluvit o mých začátcích v posilovně, protože je to strašně dlouhá doba. Už je to nějakých 11 roků, co jsem začal cvičit. Začal jsem v nějakém roce 2013, to mi bylo 14. Jsem rok 99, i když na to třeba nevypadám,
jsem 99. A tehdy jsem vůbec nevěděl, co jako cvičení obnáší. Co jako mám dělat pro to, abych byl velký, svalnatý. Co mám jako dělat pro to, abych vypadal jak Arnold, Frank Zane a takové ty ikony tehdejší, vlastně, které byly takové úplně viditelné pro všechny lidi, co začali cvičit. Frank Zane a Arnold Schwarzenegger se mi prostě vybízí úplně jako první lidi, které bych asi si vzpomněl, které jsem jako tak vídal, když jsem začínal cvičit. Každopádně, mám to tady napsané v bodech, budu se občas kukat jenom do mobilu, nebudu se čumět do mobilu nějak jako moc, jenom prostě tady mám dané vlastně odrážky, abych prostě se koukl a jel dál. Takže, v roce 2013 jsem vlastně začal cvičit doma, a to proto, protože jsem nebyl vůbec jakože spokojený s tím, jak vypadám, protože jsem byl bubený, měl jsem nějakých 55 kilo a prostě měl jsem doma po tatovi, vlastně po taťkovi, ještě jednoruční činky. Ty měly nějakých 12-13 kilo plus minus, ty mám doteď, nebo spíš ty kotouče, ty jednoručky už nepoužívám. A vlastně pak mi dokoupili ještě jeden pár a ty měly už 10 kilo jednoručky. Takže jsem měl dva páry plus ještě pevné jednoručky 5,5 kilo. Takže jsem měl v podstatě tři páry jednoruček a měl jsem v úvozovkách hodně hrubý základ k tomu, abych mohl něco začít dělat se sebou. Ale samozřejmě žádné klece, ty vogo, tehdy nebyly vůbec žádné klece, tehdy nebylo skoro nic. Takže jsem v podstatě jenom měl jednoručky, jednu velkou osu, která byla napevno naložená a nešla prostě dát ty kotouče, co tam jsou, pryč. Máme to tam pořád na dvoře, má asi 22, 24 kilo ta osa i s těmi kotouči na ní, takže to je fakt. Cvičil jsem bench například tak, že jsem si prostě dal lavičku starou, vlastně co vyrobil taťka, a dal jsem si vlastně tu osu s těmi kotouči na popelnice, na železné popelnice, a ono to tam nějak jako drželo, takže jsem mohl dělat prostě bench s rovnou osou v popelnici. Prostě osa byla na popelnicích s těmi kotouči a bylo to tak suprově jakože zrovna výškově, že jsem prostě mohl dobře tlačit na bench zrovna z těch popelnic, nahodit si to a jedeš. Každopádně samozřejmě, že mi to nestačilo, jo. Tehdy mi vlastně taťka řekl, že jako prostě pokud chceš velké svaly, musíš zvedat velké váhy. Takže mi to asi nějak utkvělo v hlavě, tady ty slova, a tak jsem prostě chtěl zvedat velké váhy, chtěl jsem být velký. Takže jsem vlastně zašel v roce 2013, zhruba v listopadu nebo prosinci, poprvé do posilovny. Tak, předjedeme a jedeme. Takže v listopadu až prosinci jsem poprvé šel s taťkou do posilovny. Já už jsem tehdy věděl zhruba, jak mám cvičit, co mám cvičit a jaké cviky mám dělat, protože my jsme měli vlastně knihu od Arnolda Schwarzeneggera a měli jsme, nebo já jsem si kupoval vlastně tehdy Muscle and Fitness a Svět kulturistiky. Mám ty časopisy doteď, takže v podstatě jsem se učil tady z těch časopisů. Sice občas jsou tam fakt dobré hovadiny v těch časopisech, protože tam prostě se to furt točilo. To prostě nejde vymýšlet do nového časopisu každý měsíc nějaké nové cviky a nějaké nové jakože metody a tak. Prostě to bylo všechno točené, nejlepší cviky na biceps, milionkrát se to otočilo v těch časopisech, ale prostě kupoval jsem si to, potřeboval jsem se dozvědět něco, jak co mám dělat, takže už i tehdy jsem věděl, co mám jako jak cvičit.
A jak jsem viděl taťku cvičit, tak jsem si řekl, že tam s ním už nikdy nechci. Protože třeba to, jak dělal stahování kladky na záda, to se mi moc nechtělo na to dívat. Takže jsem tam chtěl jít sám potom. Takže jsem si řekl nějak během 3-4 měsíců, že jo, já chci prostě do posilovny. No a já jsem tam teda šel. A to jsem ještě byl na základní škole, jo. A to já jsem tam šel. Doteďka si pamatuju, ono to bylo jakoby v patře. Takže se muselo jít jedny schody, takový mezipatro, jakože kousíček, a zase schody na, dozadu, jakoby. Takže dvojité schody. A každý schod mi dával srdce úplně, úplně mi bušilo srdce jako prase. A vůbec jsem nevěděl, co od toho očekávat, protože bylo mi 14, vlastně už mi bylo 15, takže jsem si řekl, že tam jakože chci. Ale na druhou stranu jsem měl strašný strach, jo, protože už jsem slyšel vlastně tu hudbu, hrál tam nějaký rock nebo něco takového. A tak jsem si řekl, jako já tam chci, jo, ale prostě byl jsem posraný. A najednou jsem na teda došel a zjistil jsem, že jako v pohodě, sice ten majitel mě moc nemusel od začátku už, ale v pohodě, jako prostě jsem tam došel, koupil si permanentku a začal jsem tam prostě makat, cvičit. Sice tehdy jsem ještě nemakal jak svině, protože jsem se spíš ohmatával jsem si ty stroje, ohmatával jsem si vlastně techniky a ohmatával jsem si, jak vůbec mám přesně cvičit, to byl asi první rok až dva. Jak to mám dělat, jsem si vlastně zjišťoval a učil. Takže všechno jsem se učil sám, nikdo mě to neučil. A to mám vlastně takhle doteďka. Nikdy mě nikdo nic neučil a ani nechci. Já si všechno zjistím sám. Je to sice zdlouhavý proces, ale za prvé budu vědět, co moje tělo chce, a za druhé budu vědět, jak moje tělo reaguje na různé tréninkové podněty. A prostě já jsem si to chtěl všechno vyzkoušet, abych měl ty zkušenosti. A navíc jsem nechtěl platit nikomu, nějakému šulinovi, že mi prostě bude dávat cvíky, co mám dělat, a já jsem prostě tvrdohlavý a chci si všechno dělat podle sebe. Takže cvičil jsem vlastně tam v té posilovně, cvičil jsem tam asi 3 roky, pak jsem byl vyhozený. A víte proč? Protože se na mě začaly jako házet nepravdy, že jako rozbijím vybavení, že rozbijím jednoručky. Že Porsche, ty vole, jedem 911. No, že je rozbijím jednoručky, že rozbijím jakože hexdřeb, tam prostě upadl ten trn na kotouče, ty vole, určitě jsem to rozjebal sám. Já jsem všechno rozjebal, ty vole, úplně všechno. Na co, vole, sáhnu, to poseru, kurva, jo, ty vole, to jsem celý já. No, každopádně všichni, jako ne všichni, ale 95% lidí mi mělo rádo. Já jsem strašně měl rád ty lidi tam. Prostě, my jsme tam trénovali spolu, my jsme se jistili, my jsme se bavili normálně a 95% lidí mi mělo rádo. Vždycky jsem je zničil jak svině. Oni byli spíš jako takový hobíci, ale já jsem byl takový ten přemotivovaný, že prostě jdu do toho, a to jsem na to měl rád, no. Že jsem všechny mohl ničit a užíval jsem si to. Takže pak jsem vlastně teda byl vyhozený kvůli tomu, že jakože jsem všechno rozbíjel, a to bylo právě těch 5% lidí, kteří mě neměli rádi. A ti byli vlastně kamarádi s tím majitelem, tak jako mu říkali, že jo, ale ten tady dělá to a tamto. No a jednou jsem tam došel dopoledne a ten majitel na mě. No, já jsem o tobě něco slyšel, jakože tady rozbíjíš věci, rozbíjíš tu vybavení. Ale jak vidím, už ses tak jako nějak asi sklidnil. Ale já říkám, co to je za pičovinu? Teď já tady cvičím furt stejně jak každý druhý, každý jiný prostě. A on říká, no, já jsem to tady jako tak slyšel od někoho. A já říkám, no co, no, tak co, bohužel, no. Takže prostě stejně tak jako tak, já jsem tam vlastně musel platit denní vstupy. To byl vlastně takový zlom, kde jako, chtěl jsem tam fakt chodit cvičit, ale řekl ten majitel, můžeš tu cvičit, ale budeš platit denní vstupy.
Takže jsem jak největší čůrák, ty vole, skurvený, vole, na základce, nebo už to byla možná prvá na střední, takže jsem mu tam, vole, platil jednorázové vstupy a ty vole, já jsem tam chodil 5x, 6x týdně, takže když jsem mu platil nějak, myslím, 70 korun, tehdy to bylo ještě levné, 60-70 korun jakože za vstup, jak největší pičus, tak jako nebyl jsem označený. A ještě jedna věc tam byla, proč mě tam nechtěl. Takže jenom taková malá vsuvečka, abyste spozornili, protože to video je dlouhé a chci vám připomenout, že budu rád za každý palec nahoru, budu rád za každý odběr, za každou podporu, kterou vyjádříte na YouTube, případně si tady udělám promo na Instagram, takže kdo by ještě neměl odběr na Instagramu, dávám ho tady dolů, takže neváhejte, odebírejte, lajkujte a jdeme zpět k videu. Že nechtěl povolit lidem, aby si brali vlastní vodu. Co to je za píčovinu do posilovny, že si nesmíš vzít vlastní vodu. Mě už potom ruply nervy a už jsem tady tohle nechtěl poslouchat, takže jsem si do té posilovny normálně vzal 2litrovou vodu a rebel, vole, prostě jsem si to tam vzal a sral jsem na to. On tam jako zrovna nebyl, on tam večer nebýval, když jsem tam cvičíval, zrovna tam bývali jakože brigádnice, ale prostě nasrat. Já jsem prostě nehodlal platit 10 korun za nějakou vodu z kohoutku nebo za nějaký zasraný jonťák. Takže ne, neplatil jsem mu tam žádných 10 korun, prostě jsem si tam začal brát normálně vodu. Asi možná i to byl problém, proč mě asi vyhodil nebo chtěl vyhodit. Je mi to jedno, každopádně stalo se. Podíváme se dále, co tam máme. Jasně. La la la. Jo jo jo. Jasně. Potom jsem vlastně vyhodil mě zhruba asi v listopadu nebo prosinci, po těch 2-3 letech. A já nevěděl, kam jít. Takže jsem vlastně potkal z cesty, nebo prostě po cestě z posilovny jsem potkal jednoho známého. A to byl takový trošičku dementík, jo, ale prostě byl to známý. A on mi řekl, jo, on tě vyhodil toto, to, no tak pojď se mnou pod most. Tak jsem šel pod most, ty vole. Jako ne, pod most, jakože kdybych byl jako chudák nějaký pod mostem, ale ta posilovna, nebo posilovna, to není ani posilovna, to je hovno, ale prostě ta posilovna se jí, nebo říkalo se jí posilovna pod mostem. No prostě je to pod mostem a taky to tam vypadá, jak kdyby to bylo pod mostem, takže je to tam prostě zatuchlé, teče tam voda ze stropu a no jako už bych tam asi nešel nikdy a tam jsem byl taky vyhozen a důvod byl úplně bizární a ten důvod byl ten, že jsem nosíval mikinu s pentagramem a obráceným křížem. To byl hlavní důvod, proč mě tam nechtěl, protože on, ten debilek, je asi pořádně obrovský křesťan, hlavně že říká, jak nesnáší sypače a tak dále, ale má tam povylepované úplně všude samé sypače, samozřejmě. Lee Priest, Tom Platz, Ronnie Coleman a tak dále a tak dále. Jo, prostě takoví lidi jsou nejlepší. Tady předjedeme a jedeme. No! Každopádně byl jsem teda vyhozený hlavně kvůli tady těm mikinám s pentagramy a obrácenými kříži. Protože jsem tehdy hodně výrazně poslouchal death metal a black metal. Ale to je jedno, prostě ještě mu vadilo vlastně, že jsem jako si trošičku občas zařval, že jsem ventiloval své mentální potřeby, protože posilovna je pro mě hlavně odreagování od reality, takže jsem prostě
vždycky vypnul, já v posilovně vždycky vypnu, to je prostě moje největší odreagování v životě. Takže tyhle dvě věci mu prostě vadily. Bylo mi to v podstatě jedno, já jsem přešel jinam, já už jsem tehdy byl na střední, myslím si, že už jsem, ne, tehdy jsem ještě neměl řidičák. Ještě těsně předtím, než jsem měl řidičák, tak jsem chodíval vlastně do Uherského Ostrohu, tam se mi to moc nelíbilo, tam jsem byl jenom párkrát a pak jsem přešel do Bzence. Ve Bzenci tehdy to měl ještě jiný majitel, než to má teď, teď to má majitelka, takže tehdy jsem ve Bzenci chodíval cvičit, ale problém byl, že já jsem z té prdele, kde bydlím, musel přestupovat, takže jsem dojel do jedného města a z toho města jsem musel jet na to maloměstečko. A ještě z toho vlaku jsem musel jít další 2.25 km. Takže jsem si dal takové kardio, ty vole, vždycky před tréninkem, úplně vyfluslý jsem tam došel, vole, úplně, protože já jsem měl limitovaný čas, kdy jsem mohl jet domů, protože ty autobusy nejezdí moc dobře z toho města. Takže jsem vždycky musel, ty vole, chvátat, abych jsem tam byl aspoň do 20 až 25 minut, prostě do půl hodiny, abych byl na místě, abych si mohl 1,5 až 1.75 hodiny zacvičit. A to jsem občas ani nestíhal sprchu. Takže to prostě bylo strašné, no. Ale tehdy už jsem věděl, jak mám cvičit, tehdy už jsem věděl, jakože co, jak mám dělat. No a pak jsem vlastně byl ve Strážnici. Chodil jsem do Strážnice, tady už to samozřejmě není. Tady to zkrachovalo už nějakou dobu zpět. Je to celkem škoda, to bylo takové rodinné fitko. Já sice nemám rád slovo fitko, protože je to teplé slovo a jenom buzny chodí do fitka, já chodím do posilovny, abych si zaposiloval, protože jsem kurva velkého vado do píči, chci být obrovský, mu vole skurveně obrovský a prostě jo, prostě tak. No a nemám rád slovo fitko, to je strašně teplé, já nemám rád slovo fitko. Já miluju slovo gym nebo posilovna. Já jdu posilovat, já nejedu fitkovat, to je prostě probuzný, já nevím. No to je jedno, to jsem se nějak rozvášnil teď ohledně tady těch slov. No, i když možná to bylo naopak, první jsem byl ve Strážnici, pak jsem byl vlastně... Ty vogo, jak to tady mám napsané? Asi jo, ale do Uherského Ostrohu jsem byl párkrát i předtím, takže první jsem byl v té Strážnici, to bylo rodinné fitko, tam jsme chodili jenom prostě partička, asi 6-7 lidí konstantně, tam jsme se vlastně jistili, tam jsme si nějak jako radili, tam jsem vlastně měl i prvního svěřence, kterého jsem celkem vycvičil a naučil. Jenže pak přešel k jednomu idiotovi a všechno s ním šlo do prdele. Jednoduše řečeno. No, já tady odbočím a řekneme si zbytek a budeme pomalu končit. Tak, jop. Tak, vytočíme to a podíváme se na zbytek. No, takže po té Strážnici jsem vlastně chodil. První byl Bzenec, Strážnice, pak jsem chodil vlastně do, už jsem měl řidičák, takže do Uherského Ostrohu, tam se mi moc nelíbilo, tam chodili samé svině tupé zase. A jako řeknu takovou příhodu z toho Uherského Ostrohu. Měli tam, myslím, 50 nebo 60 kilové jednoručky. A já jsem je, myslím, šel zvedat a docvičil jsem, dal jsem si je na stehna a jako hodil jsem je tak nějak, jakože ze stehen jsem je hodil na zem. Trošku jakože, že to šlo slyšet. A teď tam došel nějaký dement, vzal si je jakože na bicáky, něco tam odházel full bodyčko a jako položil je jakože tak, jak princezna, jo? Položil je jak princezna a řekl, on šel jakoby naproti mě a nepodíval se na mě. On prostě šel naproti mě, jakoby já jsem byl tady, on šel tímto směrem, protože já jsem tady u kladky, bavím se s jedním kamošem
A on šel a on řekl, jak to se to pokládá, debile, nebo něco takového, nějakou takovou píčovinu řekl, ne? A já jsem mu ani moc nerozuměl, ale něco takového řekl a já jsem ho nevnímal radši, takového debila. Já jsem mu měl z toho chutí říct, že jako co jsi to cvičil, ty debile, ale neřekl jsem, protože já radši jsem většinou v klidu. Protože já kdybych se na něho měl nasrat, ježišmarja, to by byl průser. No už jeden vlastně takový průser jsem měl, ale nebylo to mojí vinou. Vlastně v té první posilovně, kde mě vyhodil, tak já jsem měl problém s takovým zmrdečkem. On mě neměl jaksi rád, nebo já nevím, možná to byl brácha od toho majitele, já nevím, co to bylo za debila. No a prostě jsem šel uličkou, vlastně ze šatny, a on šel do šatny. No jo, ta ulička je ale velká. A on ten debil šel jakože takhle, jo, jak kdyby cvičil třeba 15 roků jenom křídla, jo. Takhle prostě šel jak čurá, jo. A já jsem už takto uhýbal ramenem, jakože chci jít prostě normálně cvičit ze šatny. Já odbočím a dořeknu. No. A chtěl jsem jít ze šatny prostě si jít zacvičit. A on šel zrovna do šatny. Tak šel takto čurák a já mu už uhýbám ramenem a on jeho ramenem do mě mrdnul. A tak já jsem se s ním chytnul. A já říkám, co děláš ty čuráku? Doslova, takhle jsem mu řekl, co děláš ty čuráku? A on se tam se mnou začal hádat, jakože co dělám já, ty vole? A já říkám, ty vole, do mě mrdnul ramenem, ty zmrde, ne? Já jsem, radši jsem se fakt držel, protože on to byl nemoc jako mladý týpek, on měl tak, já nevím, o 20 roků víc než já, on možná víc, to bylo to tak 45 mohlo být. Prostě on si chtěl asi za každou cenu rýpnout. Já nevím, občas v posilovnách jsou fakt dementi. Ale pokud plánujete jít do posilovny, určitě se toho nebojte, protože z 98% tam najdete jenom příjemné lidi. Pokud nevíte, jak se jaký stroj cvičí, obsluha by sice jako měla vědět, ale ty obsluhy víme, stojí za hovno. Protože tam většinou dáme nějakou, nebo ne dáme, já bych tam nedal žádnou starou babu. Ale prostě většinou tam dají nějakou hezkou babu, vole, která ani pomalu necvičí, která neví, vole, která ví jenom jak se zapne tyho rotopéd a prostě běžící pás. Ale jak se cvičí na těch strojích, nevím. No, každopádně, pokud tam narazíte na někoho, kdo vypadá, jakože už cvičí nějakou delší dobu, nějakých 45-50 roků, aby měl, a jako vypadal by, aby cvičí, tak se ho klidně zeptejte, jestli vám nepomůže. A v 99% případů vám prostě každý rád pomůže. Pokud to není nějaký napíchaný kulturista s roid ragem a prostě třeba v přípravě, v dietě, tak ti se s váma opravdu bavit nebudou, ty radši nechte být, ty chtějí dojít, ty chtějí odmakat, odcvičit a jít domů. Takže takové lidi neoslovujte většinou, ale jestli se tam s někým baví a jsou usměvoví, proč ne? Proč ne? Já bych se s nima taky rád pobavil klidně. Každopádně už jsme u konce, takže moje poselství pro dnešek, nebojte se jít do posilovny, nikdo vám tam, vole, prdel ani hlavu neukousne a prostě makejte. Hlavně si zjistěte, jak, co, kdy, proč a hlavně si berte ručníky, protože ručníky jsou velmi důležité do posilovny. Nechceme mít v posilovnách rozežrané potem ty lavičky. Je to pak velká škoda, když máte v posilovně rozežranou celou lavičku potem. Takže určitě berte ručníky. A to je asi tak všechno, já si zaparkuju. A to by byl dnešní Carcast. Cartalk. Já nevím, jak to pojmenuju ani. Kurňa, já jsem to nepromyslel ještě. Prostě jsem chtěl něco natočit. Tak jsem to natočil. Máme to tady. Yes. Dobrá. No, každopádně samozřejmě nezapomeňte dát palec nahoru, nezapomeňte dát odběr a uvidíme se asi u dalšího videa.
řekl bych, u dalšího tréninkového videa. Nevím, co bude na tréninku, nevím, kdy uvidíte další video. Každopádně mějte se pěkně a to je asi vše. Takže papa, papa, kurva, jdeme jíst, mám hlad.